Tak dôležitá výhra. Nechceli sme, aby to bolo 3-1, takže je veľmi dôležitá výhra. Že to skončilo 6-2, to už na konci tam popadali nejaké góly. Celý zápas to v podstate bolo vyrovnané, alebo bol to ten gól. Veľmi dôležité, že sme to zvládli dneska a obrovská radosť teda. Měli jsme skvělý vstup do zápasu, ale skóre otevřel znovu soupeř. Bleskově jsme vyrovnali, ale pak tam měli oceláři skoro dvouminutovou přesilovku 5-3. Tak jak moc důležitý bylo tohle ubránit? Bylo to důležité, samozřejmě přesilovky mají fantastické. My jsme na můj vkus mali až strašně veľa vylučených. Dvojitu 5-3, takže Vilda skvěle pochytal chalani, čo hráme PK. Myslím, že jsme to zvládli skvěle a doufám, že na to takto půjde i dále, ale... Ale musíme si na to dát pozor, nemůžeme jim dát tolko šancí na přesilovku. Jak říkáš, na trestné lavici jsme strávili možná 16 minut, jsme strávili v oslabení na ledě, na to si určitě musíme dát pozor. Třinec z nás dneska poprvé v sérii střelecky předčil a bylo to možná právě kvůli těm přesilovkám. Je to možné, jak si povedal, kolko 16 minut, to je strašně veľa v podstatě. Ale nič nemení na tom, že jsme to zvládli, za čo jsme strašně radi. Ale ako som hovoril, musíme si na to dať pozor, lebo je to rozhodnutie zápasy. Naopak přesilovky se nám teďka daří. Dneska jsme využili dvě, tak to je určitě další pozitivní věc, nejen pro dnešek, ale i do těch dalších zápasů. Ideálny scénar, ubraniť oslabenia, dať nejaké goly v presilovkách, čo sa nám dneska podarilo, takže dneska to vyšlo úplne podľa predstav, ale... Nič, teraz oddychneme, pozrieme sa na video, ponaučíme sa z nejakých tých našich chýb a o dva dní budeme sa znova uspieť. Jaký recept na Třinec bude platiť v tom pátým zápase? Recept? Bojovať. Nechať tam srdce a proste ubojovať to. Nebude to nič iné, iba boj. Developerská společnosť D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.